I mean, the rest of the boys, we fucking did it. Nepamatuji, jak jsem dlouho říkal, že to bude trvat. Každopádně, it is back, už instaluji Windows. Osmičky tam teda jsou, musím pak ještě nainstalovat desítky, takže to bude chvíli trvat. A snad teda od úterý, už ty vole, mes tady, od úterý. Normální videa, CSko a tak dále. Jestli to všechno bude fungovat. A potom teda v nejbližší době, tam snad náspoň tu 1060. A pojedeme vydat jako třeba z papitička a tak dále. A hlavně pojedeme vydat Full HD. Jo, může to chvíli trvat. Dobrý, já se počkám. Hlavně to je... Okej. Okej, uvidíme se zítra. Ahoj.